Zdravím vás, takže dneska budeme přidělávat Jackpoint, naší 46 našeho bojovníka. Takže tady je, se sem podíváme, tady je jedna matice, pak tady je ze zora ještě jedna, tady je šroubek, a nechápu proč je to napadlo, sem dát 8, ne 9 a všude jinde jsou 10, nechápu proč, je tady ještě tady jeden pempiš. A pod tím jsou 2 šroubky, tam ze zhora jsou 2 šroubky, které se povolají a ten nárazník jde dolů. To pak se musí tadyhle ještě z boku, vlastně jeden, na matice ještě jedna, a vypadá pěkně. Protože je to zašuplý takhle. Takže to bych potřeboval A tam už to je skoro odkliky. No, tak to bude pod tím. Ne, tam je nějaké šroubové. Bude matka a šroub. No to je ze spodu, protože to je s tou vystuhou. Musíme na postupně všichni. Co na stole? To kokot. No, to si nejdou po prdeli, se strhávají, ale to máš až tam v rohu vzadu. Je to ještě mohlo sundat. Dělej jako, že jsi kamera. Tam je sem radši. Vem ty svoje taky sem. No, prosím tě. Tohle je vágen přípravky. Určitě. Není už možná. Ty z toho vypadá stejně, bych řekl. A bude ti to odvádět, vole. Ale to je další veličina váha. Už je to závodák, ne? To nastříháme, prodáme. Vejfuk zdoch. Už to je jaký povařený, vole. Ten vyfuk? To ten vyfuk je udělaný, vyvařený pěkně. Tam vevnitř, tam nic není vevnitř. To je vařený a rzí. To je vykuchaný. A korozí. Ale potřebuji trubku, tady jsem koukal, že tam jsou pěkné trubky. Kde? No tam jsou, tady máme pěkné trubky. Jo. Tak odsaď. Takhle jsem. Já jsem měl na Mercedesu normálně lešenářskou trubku. Speciální kleštičky, já se tady s tím sedu. Protože jsou to na váge. Není na malovrátí. To je na malovrátí. Mohu něco kratší? Jo, co to je? Tohle je to... Ty vole. Tohle jsou milionové vody.
Hustý, tak to tam zajedu dneska. Ukážu. Přitáhni mi nějaký jiný z dalšího říšek. To taky furt, jo? No jasně. A mě teď zajímá, jestli to vůbec půjde povolit teda, víš. Kde udělali soudruzi v Číně chybu? To udělaný. Musím vrátit tady tyhle ty věci, ale se jim potřebujeme najít šroubky a takovýhle blbosti a tam to vrátím teda. Taky asi teda. Co se to opřelo teda? Popředek. Jo, aha, tak ono ti to ani nesjede. A jak to moc nepokoušel, oni ty skříp na pacičky volá a budeš mít po To prstech. ne, právě, že jenom to spadlo, protože teďka nemám ten předek hodně. Dobrý. Dobrý. A teď můžu se koukat na ten vycerák si učí stejně. Co se stalo? Co ta třetí rána? Kdo střílel? Dobrý. Takže takhle to můžu startovat v podstatě, tak tam jednička začíná diffi. Volej diferenciálou, převodovce a možná. Hustý. Hodně hustý. Takže jenom vlastně tam namodit se tuhle kokotinu a... Se tam přehnal díru. Potřebuji ještě 10 na nějakou stranu zvětšit, ale máme takový problém, že ten nárazník vůbec nesedí s tou hrámnou, ty je hodně vozadu. No, to bohužel. To je jediné, že bychom museli něco upilnout. Protože tady není čím ho přišroubat, takže tam ty cvoky fakt potřebujeme mít. Tady provrtát tady to je na skrz. Provrtát to snad budeme stačit přišroubat, protože to je celkem pustý. Já mám jenom zelený a červený, ty vole. A nechceš tuning, vole? Udělat červený blatníky, vole. To ne právě. A tak zase to, vole, neschně. By to nenabourilo ponku, vole. Tak v podstatě on nepotřebuješ ani šroubat, to stačí, ale musí se ho tam podržet, aby se přesně z toho... A tam nemůžeš dát klínek nebo něco? No tam je to je na šroub, šroubací je to pevný, takže v podstatě kdybych jezdil, tak to můžeme upevnit úplně, aby to bylo výš. No tak teď to nepotřebujeme, že jo? Teď ne. Dobrý. Co pro věc?